Startovní číslem 218, světle modrý Nissan Sunny GTI. Martin Přikryl, to je člověk, který sedí za volantem, a vedle něj Jirka Pelikán. Moc rádi, protože tohle nádherné modré Sunny mi vždycky chybělo, ještě ten nápis Abu Dhabi, který tam vždycky býval. V 90. letech minulého století a v těch ještě stále zůstaneme, co se týče tedy vozů. Posádkou, která je obdrží, je Martin Přikryl a Jiří Pelikán. Legendární vůz Nissan Sunny, světle modré barvy. Takže i tahle dvojice si odveze nádherné poháry. A my k tomu gratulujeme. Tak a další takové novodobí.